Milé divačky, milí diváci Rozhovoru duší, já vás srdečně vítám u našeho dnešního rozhovoru, na který se opět velmi těším, protože tu mám dalšího báječného muže, krásného hosta. Je jím známý psychoterapeut, který se pohybuje ve světě psychologie doslova jako ryba ve vodě. Možná taky by proto, se to tak říct. Možná taky proto, že je sám narozen ve znamení ryb. Ano. Je to také velký filozof, herec, spisovatel, na svém kontě už má několik knih, hudebník, zpěvák, ano. Velký obdivovatel Carla Gustava Junga. Ano. A také, co jsem se dozvěděla v neposlední řadě, teď si to ale nespletu, Petr Knotek. Knotek. Ano. Děkuju za pomoc. To je moravský příjmení. Vlastním jménem, ale vy ho pravděpodobně stejně jako já znáte určitě pod jeho přezdívkou, kterou využívá, myslím, už mnoho let a myslím, že už k ní přistupuje možná jako ke svému jménu. Takže já tu dnes velmi vítám a děkuju, že přijal mé pozvání do Rozhovoru duší. Tahle krásná duše jménem Pierre Lachaise. Mm-hmm. Ahoj, dobrý Pierre. Dobrý den, ahoj. Moc tě tady vítám ještě jednou. A chtěla bych se tě zeptat na samý úvod. Je nějaký rozdíl, jak ty vnímáš sám sebe jako Petra a Pierre? Asi jo. Asi ten Petr je pro mě soukromnější a víc se týká rodinných vazeb. A ten Pierre je veřejnější. Takže mám tomu rozumět tak, že v rodině ti říkají Petře? Ano. Jo, v rodině jo, jsem Petr. V rodině mi nikdo neřekne Pierre. Já jsem totiž věřila tomu, že už je to tak zažitý, že třeba i v té ne, rodině ne, jsi. Ne. Jako tam jsem prostě pod tímhletím jménem vedený od malička. Ale je to zajímavé, že ty ryby skutečně jsou dvě. A že to je duální znamení, takže možná i po téhle stránce mi to vlastně vyhovuje. Ale to máš pravdu, ano, protože... Přesně tak. A možná i jedna, jak plave proti té druhé, že? Petr doplňuje Pierre a obráceně. Jo. Pierre, co tě dali teď ty poslední měsíce? Já se ptám vždycky každého svého hosta nebo hostkyně, protože ten vlastně loňský rok pro nás všechny byl jiný. A věřím, že ty seš taky jedna z těch duší, která se pokusila to využít maximálně ku prospěchu. Co ti dal ten rok? Případně i třeba co vzal? Nebo jak se to vůbec vnímal, prožíval to období? No, to je hodně komplexní otázka, ale pro mě bylo vlastně to nejlepší na tom všem, to pozastavení a určitý druh posílení toho introvertního prvku ve společnosti. Ono to je vždycky zajímavé, myslím si, že ti politikové dělají nějaká opatření. Obvykle mám dojem, že pokud vidějí aspoň 5% toho, co vlastně opravdu dělají, tak by to bylo velmi jako dobrý. Myslím si, že ani to nevidí. Ale nejzajímavější jsou právě ty věci, které oni nevidí. Jo. To znamená, myslím si, že nikdo nechtěl, aby lidi se pozastavili, aby si sedli doma, aby rozjímali, aby najednou byli sami se sebou. Jo, všechno, ta společnost přece jako je spíš postavená na tom jako pohonu, to znamená utíkat, běžet, už teď jsem pozdě, už teď mám dvoudenní zpoždění. Já trošku dnes. Ale v zásadě tohle to já vidím na tom jako to nejlepší. Jo, to, že se to pozastavilo, že se to uklidnilo, že je možnost jako více podívat do sebe, překonat vlastně některé věci, kterým se člověk třeba vyhýbá a teď je musí dělat. Takže já tomu říkám, že to je takový nácvik na důchod. na ten čas toho takového většího zpomalení. A ten si užívám. No. Samozřejmě pak je tam ta druhá stránka, nějaký druh manipulace a takový zvláštní indoktrinace a rozmnožení toho strachu a jaksi vyplevelení jo, toho, co normálně třeba není až tak rozšířený, tak já tomu říkám, že ta pitomost lidská dostává do ruky zase další hole, který může používat a použije je a používá je prostě. Jo. Takže z toho nějak nadšenej nejsem, ale to patří prostě k našemu světu. A vnímáš to taky tak, že před tím úsvitem je největší tma, že vlastně tohle je možná takovýto období, který už nás možná vede opravdu k nějaký zásadní změně, proměně, i když to vlastně jako všeobecně se člověk podívá kolem sebe, tak zatím třeba až tak pozitivně nevypadá, ale...
Já si vybavuju, že kdysi se tady objevil Miloš Forman, který žil dlouho v Americe. A když on poprvé přijel do Čech, tak jsme zrovna zažívali dobu, kdy tady byly ty trafiky oblepený tou pornografií. Ten Nejreport a tyhle ty prostě hnusy. A teď lidi byli rozhořčený, že jejich děti kolem toho chodí do školy a musí se na to dívat a blablabla. A někdo se ptal toho Formana, co se s tím dá dělat a jak by se to dalo odstranit. A podívejte se, dítě to hrůzá. A ten Forman tenkrát řekl, až vám z toho bude tak špatně, že se na to nebudete moc ani podívat, tak to zmizí samo. A já si myslím, že tohle je stejný. Jo, že vlastně jakoby přesně, že se vyhrocuje určitý druh nesmyslnosti a to do míry, která už je skutečně nápadná a kdy i řekněme, já nechci říkat jako průměrný člověk, jo, ale kdy i člověk, jako který svým způsobem raději plave s tím proudem, i on narazí na další neprůchodnost, že už to prostě dál jako nejde. Jo, tak tam někde bych řekl, že se to fakt asi blíží. Co bys třeba řekl ty ze svýho pohledu? Co nám tak jako nejvíce třeba jako chybí jako člověku v téhle moderní společnosti? Co nás vlastně vede právě třeba do takovýchhle podobných situací? Protože ta situace taky nevznikla náhodou. Taky je to nějaký zrcadlo, taky se to děje z nějakého důvodu. Čistě jenom z tvýho subjektivního pohledu a toho tvé praxe několika leté, protože máš spousty klientů už za ty roky. Co bys řekl, že nám tak jako nejvíce asi, nechci říct na to ani chybí, ale co může být ten zdroj toho problému, se kterým se potýkáme? Já bych jedním slovem tohle řekl, že to je lidství. A indiáni, který teda miluju, tak oni sami o sobě mluvili jako o lidských bytostech. Pro ně vlastně člověk nebo indián je lidská bytost. A je to pro ně něco, na co jsou právě hrdí. Ta hrdost vlastně na příslušníka k lidskému rodu a k rodu lidských bytostí, což není samozřejmost. Mezi lidma nemusí být všichni lidský bytosti. Třeba nám říkali Vašíčů, to bylo slovo, které používali Siuxové. A to znamenalo milovník smetany. A já jsem si nejdřív říkal, takže by jako se potkávali jenom s Čechama. Co Čech, to milovník smetany, že jo? Ne, oni dobře jako rozpoznali, že tenhle náš druh chce to nejlepší. To nejlepší prostě. Jo. A tím právě ale velmi... Tak nejvíc a toho nejlepšího. A že tím samozřejmě právě velmi trpí lidství, protože lidství je něco trochu jiného. To je spoluúčast. To je vlastně nějaký druh soucítění a toho té sounáležitosti. Tak tam já to vnímám. A řekl bych, že to nám skutečně, že to je za A nejvíc ohrožený, za B v tuto chvíli, pokud někde funguje lidství, tak tam funguje i cesta. Okamžitě vidíš, že lidství aktivovaný a nějakým způsobem mobilizovaný řeší ty problémy. Hned vlastně. Jo? Jako ty problémy ani nevzniknou, protože to lidství tomu zabrání. Jo? Neprojeví se nějaký nesmyslný konflikt nebo nedorozumění. Prostě. A to mám dojem, že je ve velkém ohrožení a dokonce jsem přesvědčen, že se věci tak, jak se teď dějou i proto. Pro určitý druh renesance, eventuální renesance právě lidství. A zmiňuješ ten konflikt. Co je hlavní příčinou z tvého pohledu? Proč lidé na sebe neustále útočí? Proč už tady nemáme nastaveno, nastoleno to, že vlastně všechno je nám nějakým zrcadlem, nějakou realitou, se kterou my můžeme pracovat? Každý sám za sebe a každý sám se sebou v první řadě. Místo toho, abychom vlastně pořád útočili jeden na druhého. Máš nějaké doporučení, nějaký ano, lék? Podívej. To lidství vlastně, pokud je aktivovaný, tak já vím, že v druhém člověku přichází vesmír a božství a láska a nějaký druh potenciálu, který nemusí být zrovna hned jako
probuzený a aktivovaný, ale je tam přítomen. To znamená, že úcta k lidské bytosti je samozřejmostí naprostou. Je to základní východisko, se kterým se ti lidé setkávají. Pak právě i konflikt může být zajímavý, protože laskavý dilema nebo laskavá polemika, z toho si člověk odnese ohromný bohatství, protože stačí, když s někým komunikuju, tak nemusí být na mě ani vulgární, ani moc jako drsnej, ani sprostej. Stačí, když jenom řekne, jako mi to říkal, já řeknu ten příklad. Jo. Já jsem potkal chlapíka. On to byl prostě nádherný, moudrý, starý žid prostě. Jo. Ale opravdu, já bych, ano, patřil k židovskému národu, ale tam bych řekl, že víc než to židovství bylo to lidství v jeho případě. To je nádherná kombinace. A já jsem tenkrát začínal studovat kabalu. A chlapovi tenkrát už bylo 75 prostě. A já jsem nadšeně mu vyprávěl, jak ta kabala, jak je to skvělý a co je na tom úžasného a jak to hluboko proniká do jádra lidské bytosti a do té duše právě. A on mě velmi trpělivě vyslechl. A já jsem to ukončil tím, když jsem věděl, že už usíná, tak jsem mu říkal. A musím vám říct, že se mi zdá, že ta kabala je fantastická filozofie. A on se trochu probral a řekl, a víte, že vůbec nejste sám? Ale rozumíš? To je ta zpráva, kterou si odnášíš a říkáš si, no jo, sakra, jsem z toho nějaký moc nadšený a neměl bych si to zpracovat nejprve, než to budu sdílet s někým, kdo například o tom může mít jako hlubší znalosti než já. A tohle je pro mě to lidství. Jo? Jako to neznamená, že každý si myslí to stejný. Naopak, jsou to barvy, které se doplňují a tvoří dohromady. Já třeba miluju, existuje barva, kterou už starý faraoni a celý Egypt vlastně mluví o znovuzrození. Že jo? Znovuzrození, to je vlastně taky to, o čem jsme začali mluvit. A existuje barva, která to vystihuje. Já ji říkám měňavka. Ale je to vlastně barva, kterou má skarabeus nebo náš zlatohlávek. Proto taky třeba paví oka byla považována za symbol píchy. Že lidská mysl všechny věci devalvuje. Ale to paví oko má přesně tuhle barvu. A když se na něj podíváš, tak zjistíš, že tam jsou jakoby přítomny všechny barvy. Ta barva sama je do jisté míry neurčitá, ale ty barvy tam nesplývají. Protože v druhé úrovni, když ty barvy smícháš, tak vznikne šedá kaše. A to je ten rozdíl. Ta šedá kaše je naprosto nezajímavá. Jo, to je ten konzumní, vlastně davovej konzumní způsob života. Ale tady ta barva ukazuje, jak každý může zůstat sám sebou, každý má ten svůj odstín a ten dohromady tvoří tuhle barvu. To je to znovuzrození, to je to lidství. Jo, jako nikdo nemusí být víc nebo míň. Účastní se, propojování a harmonizace. Tak to bych řekl, že jako nám, že to je velmi ohrožený, že to velmi chybí, ale zároveň je to velmi aktivováno touto situací. To jsi řekla úplně nádherně. Ježišmarja. A navíc taky to, jak jsi zmínil, že vlastně každý zůstává sám sebou, že každý je tou jedinečnou, tím jedinečným nějakým kouskem té mozaiky. To znamená, že ani se nechce, abychom byli všichni stejní nebo na nějaké stejné úrovni. Je to právě možná v tom je zajímavá ta hra, že každý z nás je někde trošku jinde a má to vlastně jinak. A přesně jak jsi řekl, že i ten konflikt, vlastně takzvaně konflikt, se může vlastně obrátit v něco naprosto jako smysluplného, protože jednak nás to učí té pokoře a tomu soucitu právě k tomu druhému, vlastně pochopit i to jeho vidění světa. Ano. A současně vlastně taky naslouchat těm druhým, protože dost mnohdy něco, když třeba jako přeslýcháme, tak ale v něčem, co třeba právě v ten moment jako úplně nerezonuje s námi, tak ale může v tom být něco jako zásadně jako důležitýho, nějaká zpráva, kterou třeba můžeme pochopit až za čas. A proto, proč konflikty? Proč vlastně tady jako konstruktivně nekomunikujeme na tom, abychom něco vystavili jako rozumnýho? Ano. Jestli mi rozumíš. Naprosto, naprosto. A právě proto já třeba velmi oceňuji zrovna u Angličanů ten jejich statut, duchovní statut gentlemana a té dámy.
protože oni už mají propojený a harmonizovaný třeba tu mužskou a ženskou část a mají tak harmonizovanou, že vlastně opravdu můžou zůstávat v tom těžišti, v tom středu, ale přitom se plně účastní reality. To není tak, že by oni se jako odtahovali od reality někam do nějaký izolace. Vůbec ne. Jsou v ní plně přítomní. A zrovna ten Jung, kterýho jsme tady už dneska zmiňovali, tak on říká, síla britského impéria nespočívá v síle jejich zbraní, ale v duchovní rozvinutosti těch gentlemanů a těch dam. Oni tvoří tu sílu té společnosti. A takhle myslím, že to nějaké... No, a to je vlastně na tomto, proč je to zajímavé. To, že oni fungují vlastně v té realitě a že vlastně jako nemají tu chuť někam jako prchnout, někam do ústraní, někam do samoty. Já potom ještě na to navážu a ráda bych se tě potom ještě zeptala na takovou určitou fázi tvého života, o které asi tuším, že jsi měl takový moment, že jsi chtěl někam zmizet, někam se ukrýt před tím světem a já jsem to mívala taky, takže já ti v tom naprosto rozumím. Ale mě by ještě zajímalo třeba, co se týče teď té současné ještě situace, co z tvého pohledu by se řekl, že by nás mohlo zase zpátky vrátit do určité rovnováhy, abychom opravdu v tom životě jako zažívali ten klid, tu radost. Čistě z tvého subjektivního pohledu. Já nechci vyloženě nějakou spásnou myšlenku, ale tak, jak ty to vnímáš, co nám třeba jako lidem chybí, proč jsme tak roztěkaní, proč prostě jsme častokrát takový, jaký jsme, protože určitě je to i vyvedení z nějakého takového toho běžného stavu toho klidu, což nám úplně ta společnost a ten moderní svět jako nedovoluje, že jo, meditovat ráno v klidu, tohle, rodiny s dětma a podobně. Ale čistě z tvýho pohledu terapeuta, co bys řekl, že by mohlo být nám nápomocný? Víš, já jsem k tomu došel přes několik klientů, sám jsem si to nejdřív uvědomil, ale pro mě bylo nejpodstatnější, že možná 3-4 z těch klientů, který ke mně chodí, došli ke stejnému vhledu po prodělání určitý krize, jo? Třeba i deprese tam v tom hrála nějakou roli, ale na konci, řekněme, tohoto bolestnějšího procesu, kterým si ti lidé prošli, každý to řekl samozřejmě jiným jazykem, ale ten vhled byl stejný. Řekli, toto, v čem teď jsme, je problém, který vznikl kolektivně a kolektivní mysl je to, co ho udržuje při životě a vlastně dynamizuje. Ale řešitelný je pouze individuálně. Tam jsem někde viděl ten šém. Jo, všem, že? Jo, jsme uvnitř prostě kolektivního problému, který je řešitelný pouze individuálně. To je taková zpráva, že je ven. Jo, jo, jo. Ke každému. Ano, každý divák a každá divačka. Nechci, toto vezme k srdci. A ten šem, ty jsi zmínil, to je taky zajímavé, že? Ten golem, když si to člověk vezme. Ano. Proč se mu ten šem asi strkal takhle zrovna na to místo toho třetího oka, kde pak najednou se rozpohybovala ta obrovská síla vlastně v tom dosud v té neživé hmotě? Ano. Protože vnitřní vidění je vlastně to, co aktivuje duši. Respektive, co aktivuje duše. Ono je to vlastně zároveň. To probíhá zároveň. To není lineární proces. A mám dojem, že Jung někde řekl, že porozuměním se vyvazujeme z nadvlády nevědomí. Takže všude tam, kde člověk už porozuměl, tam má aktivovaný třetí oko. A vlastně, dokonce, jak říká někde Hillman, myšlenka, idea je oko duše. Ta duše se tím dívá. Ona skrze toto vlastně jakoby nahlíží na jinak docela neproniknutelný a neprostupný svět, jo, který se jeví jako nesrozumitelný. Jo. Dítě zpočátku neví, proč máma zvyšuje hlas. Nerozumí tomu. Jo. Ale potom se mu začne rozvíjet vnitřní vidění a už jako některé věci začne chápat lépe. Takže proto bych řekl, jo, že třetí oko v tomhle smyslu už jako nás posouvá víc k duchu, k duši a k duchu. Jo, uvolňuje nás ze sevření časoprostorového kontinua, který je docela pevný. Který se jeví jako dost. Ano, dost dokud není toto aktivováno, že? Mm-hmm. Dokud není aktivováno toto, pak naopak si to člověk může velmi dobře užívat. Mm-hmm.
Pak je to hodně zajímavý, že jo, se na to dívat už, už jinak. Pierre, jaké bylo dětství malého Petra? Ty jsi zmínil to dítě, které nechápe, že třeba maminka zvyšuje hlas, což si myslím, že jsme zažili asi všichni. A i ta maminka, která zvyšuje ten hlas, tak zažila, že není ta maminka nebo tatínek, že se to prostě po ty generace, nebo pokud tady ty generace byly tedy před námi, že? Pro mě není úplně jednoduchý si na to vzpomenout, ale myslím si, že základem pro mě vždycky bylo nějaký vnitřní svět. Můžu ti tady do toho malinko vstoupit? Mm-hmm. Říkáš, že pro tebe není snadný úplně se na to vzpomenout? To ne, spíše těžký to jako vysvětlit, jo? Jako přiblížit. Mm-hmm. Ale můj, to hlavní, co je pro mě kontinuální vlastně, je vnitřní svět. No já, protože tohle, co říkáš, je mi taky hodně blízké, protože já se spoustu věcí vlastně z toho dětství ani nepamatuju. Z takového toho opravdu jako raného dětství. A jsem přesvědčená, nebo myslím si, že je to vědecky nějak i prokázáno, že samozřejmě dítě, které prožívá něco, co úplně nechce, tak má tendenci to vlastně jako vytěsnit z té paměti. A proto já třeba mám těch vzpomínek, je zajímavé, že právě třeba v meditaci mě vždycky vyplujou na povrch kolikrát okamžiky, který vůbec bys už nedomyslel, ale v té meditaci to přijde najednou. Jo, jo, jo. Ale vesměs teda mně se vždycky děje jako ty krásné zážitky, to znamená, že se mi vracejí hezký vzpomínky. Ale na druhou stranu zase vím o sobě, že mě, když se taky někdo zeptá třeba na dětství, tak většinou moc nemám co vyprávět, protože těch zkušeností nemám, nebo těch vzpomínek nemám tolik uložených. Je možný, protože já tě neznám až tak osobně na téhle té rovině, znám tě z různých pořadů a s Jardou Duškem samozřejmě, takhle z tohohle pohledu tě znám, ale kdyby ti to nevadilo, že bychom se na tebe podívali trošku jinak, proč jako ne? Na toho Pierra, kterého právě třeba neznají i ti lidé tam na té druhé straně, tak vlastně kdo jako, jak to začalo všechno u tebe, ta cesta? Já mám jednu z prvních vzpomínek, kterou mám, která ona se to tak jako míchá prostě, jo. Jako nejdřív budu mluvit o tom vnitřním světě, jo. Protože pak teprve pro mě začaly být podstatné věci, které jako zasahovaly do toho vnitřního světa. A ten vnitřní svět byl třeba takovej, že jednou přišel, to mě byly tak 2 roky, myslím, že takhle nějak, něco přes 2 roky, jo. A už si to pamatuju docela dobře, 2,5. Máma říkala, že jsem byl malý chodící trpaslík prostě, jo. Jako mluvící, protože já si přesně pamatuju, jak mě iritovalo, že nemůžu říct hř. A mě nebyly 3 roky, já jsem prostě uměl jako perfektně jako artikulovat. Jo? A ona říkala, fakt, to přišel malý mluvící trpaslík. Prostě, jo? A že jsem si dával velký pozor, jak to jako se to vyslovuje správně. Jako. A vím, už tam ten zárodek už tam byl. Tam si to pamatuju. Tohle si pamatuju dobře. I tu radost jako z toho, jako z té schopnosti vlastně artikulovat. A pak si pamatuju, že táta přišel s tím, že pojedeme, protože on je z Moravy, že pojedeme k jeho příbuzným na Moravu, na zabíjačku. Jo? Tak jsem si říkal, zabíjačka, co to asi bude? Jako, to bude něco úžasného. No a večer jsem slyšel, že nějak se na tom nedomluvili, že snad nemáme peníze nebo co, tak tam nemůžeme jet. A mě to vrtalo, celou noc mi to vrtalo hlavou. A druhý den jsem využil nepozornosti staršího bratra, který mě měl na starosti, a šel jsem na nádraží. A odjel jsem prostě na tu zabíjačku. Jo. A máma říkala, u vás to bylo tak, že jako tvůj bratr, toho jsem našla relativně snadno, protože on zapaloval ohně. Jo. Kam přišel, tam zapaloval ohně. Byl taky střelec nějaký ohnivý? On je vodnář. A ten prostě miloval ten oheň, takže prostě on, tam, kde šel dým, tak tam byl bratr k nalezení. Jako jo. Ale u mě říkala, u tebe jsme prostě museli počkat, až se vrátíš. Jako. Takže já jsem fakt jako šel na to nádraží. To si ještě tolik nepamatuju, ale pamatuju si, že jsem se nedostal na ty stupačky, vlastně na ten vagón. A zamotal jsem se tam mezi nějaký cikány a vlastně, když oni nastupovali, tak já jsem se k ním nějak jako připojil a pamatuju si, to si dobře pamatuju, takový ruce, co mě takhle zvedly jako do toho vagónu. Jo. No tak jsme jeli s cikánama, že jo, a cikáni pak vystupovali a nějaká paní říkala, tady jste si jednoho zapomněli. A oni říkali, ten není náš, ten nejede s náma, jako, a vystoupili.
načež nastaly trochu jako rozpaky, že jo? Protože co tady tříletý chlapeček jako dělá ve vlaku. No? Tak jsem jim vysvětlil, že jedu do Vlčnova na zabíjačku. No a ta paní vezla svýmu manželovi nějaký oběd, někam na nějakou pilu, takže že si mě teda jako vezme, šla s ním na ten oběd a že mě pak odveze zpátky do toho Tachova, kde jsme žili. A pak si ještě to si taky vybavuju. My jsme bydleli nějakým sídlišti a ona, že tam bylo jediný v tu dobu, to byly nějaký si pět baráků, všechny stejný, že jo. A ona říkala, a víš kde teda, kde bydlíš? Já říkám, samozřejmě, že naprosto, jako jistě to vím, že jo. Takže jsme přišli na to sídliště, já jsem neomylně ukázal na ten jeden dům, kde vůbec jako nebylo to naše jméno na tom zvonku, že jo. A my jsme, fakt jsem si ten náš nechal až na konec, prostě, jak tak podvědomně. Takže, ona pak už mi říkala, no ale kdyby jsme nenašli jako tu tvoji rodinu, tak já bych si tě nechala, my si mohl být jako u nás. Já jsem říkal, mě by to taky nevadilo. A pak to bylo taky zvláštní. Do té doby mám velmi jasnou vzpomínku a potom najednou běžela nějaká paní k nám a já jsem si uvědomil, že nejsem moc zvyklý mámu vidět jako spíš jsem byl zvyklý tak 2-3 metry. Najednou mezi námi bylo třeba 30-40 metrů. Jo? A jsem ani nejdřív nevěděl, že to je teda moje máma. A jak ona byla samozřejmě znepokojená, protože můj bratr mezi tím už dostal pár výprasků, že jo. Znepokojená nebo naštvaná? No, ona byla i znepokojená, i naštvaná zároveň, že jo. To jsou ty takzvaný smíšený pocity. Takže se přiřítila a ta její emoce mi jako by maže tu vzpomínku. Pak si to nepamatuju. No, takže to. A potom druhá věc, kterou si pamatuju, byla, když se objevovali dospělí a kladli divné otázky. Byli fakt jako divný, třeba řekli, a ty seš mámovej nebo tátovej? A mě dost dlouho trvalo, než jsem pochopil, že se ptají, máš radši mámu nebo tátu? A já jsem jim říkal, no oba mám stejně rád. A oni říkali, ale to není možný. To takhle nemůže být. Musíš mít radši přece mámu, a nebo tátu, tak seš mámovej nebo tátovej? A já jsem si říkal, oni jsou divný. Oni jsou vlastně divný. Oni něco nechá. Jenže jak ta mysl není rozvinutá, tak jako to, co si vybavuju, bylo, že jsem to spíš nechápal. Spíš jsem tomu jako nerozuměl vlastně, jo? Že mě nenapadlo, že jsou jako pitomí nebo jako naprogramovaný. Jo? To vůbec. Ale vím, že mi to bylo divný. Ochočený už jsou. No to víš, to, ale to jako čtyřletý dítě moc neví, že jo? Tady ty věci. A spíš má tendenci brát je i jako autority, že jo, a spíš to, ten zmatek určitý, jako který z toho plynul, takže já jsem řekl bych, že spíš jsem poměrně rychle zjistil, že dospělý nemá cenu brát úplně vážně a že je lepší se soustředit jako na ty svoje, jako řekněme, vnitřní pocity a vnitřní, jako na ten vnitřní svět, no. A pak mi ještě hodně pomohlo, to jsem zjistil mnohem později, když jsem se, to jsem byl asi v první třídě, když jsem se dostal ven z těla. A to bylo zvláštní, možná, že, no bylo to, protože vím, že to bylo takhle, jo, že jsem se díval v televizi tenkrát, když byla to vysílání bylo živý. Takže když oni potřebovali něco předělat, tak tam byla takzvaná přestávka, že jo, to dneska už jako nikdo nezná, ale tam prostě byla přestávka. A to byl můj milovaný program, protože tam si buď hráli koťátka, v takovém košíku si furt hráli koťátka. Na to jsem se mohl dívat jako do nekonečna. Ale v horším případě, oni tam prostě napsali jako přestávka. No jo, jenže já jsem ty písmena všechny ještě neznal. Takže jsem tak na to koukal a teď jsem tam něco P, R, E, pak něco K. A vrtalo mi to hlavou, já jsem to chtěl pochopit, co to jako je, co se to stalo. A najednou jsem byl normálně nad sebou a koukal jsem na toho chlapečka, jak tam sedí a šrotuje mu to v té palici prostě. Jo. Nejdřív mi to přišlo neuvěřitelně jako vtipný, jo, protože za A mi to přišlo zábavný, za B
Mně říkali, v té první třídě mi říkali, ušatý torpédo prostě. A já jsem se uviděl zvenku, víš? A říkal jsem si, jo, tak proto oni mi říkají ušatý torpédo, teď to je prostě ušatý torpédo. No a, ale složitější to bylo, když jsem se chtěl vrátit zpátky, to nějak jako vůbec nešlo. A fakt jsem byl i trochu potom, nevím jestli vyplašený, ale prostě, jako chtěl jsem se do toho těla vrátit, to bylo velmi obtížné a vím, že jsem potom se nechtem jako zaryl až jako mezi ty kosti na tom předloktí a teprve, když ta bolest byla hodně veliká, tak jsem ji ucítil. Jo, měl jsem to tam potom dlouho, jako tu stopu potom, jako po té potřebě vrátit se zpátky do toho těla. A to jsem si pamatoval velmi dobře. A myslím si, že zpočátku jsem z toho spíš byl trochu zmatený, ale dneska jsem za to vděčný, protože mi to zřejmě změnilo úhel pohledu na tu existenci jako takovou. No jaký potom byl ten návrat do toho těla? To ještě taky si vybavíš? Jak, byl jsi jako dezorientovaný? Nebo... Hele, já jsem, když už jsem ucítil tu bolest, tak jsem už jako byl v tom těle. To jako mezi tím, to byly takový marný pokusy. Takový trochu jako zvláštní prostě. Vím, že víš, jako když někam jdeš a teď jako buď jsem tím prošel tím tělem, nebo prostě bylo to, fakt to nešlo. Tady je vlastně zvláštní, že se ti to stalo, ale na základě žádný jako příčiny zjevný, že někdy se to stává třeba, víš, jako lidem, který třeba nějakou nehodu nebo něco, nebo, ale ty jsi vlastně z ničeho nic, tak jako na základě nějaký. Já myslím, touhy. Že to bylo to duševní úsilí, bylo to zřejmě způsobilo takový utrpení, že ta duše řekla, ale víš co, to si vyřeš sám, jako, na to ti kašlu. Jo, a vidíš, teď jsi mě tak navet, ono se vlastně i říká, že, nebo šamani, že jo, říkají, že vlastně část nebo částečky té duše vlastně odcházejí s každým jako traumatem, který člověk zažije. To se tě možná zeptám, třeba mě odpovíš na to, protože já jsem pár let zpátky měla takové sezení, kde mě tohle bylo řečeno, že ty kousky jsou někde rozutíkané a že je potřeba, abych je jako poskládala zpátky. Ano, ano. Co pro to mohu udělat? A nebo myslíš, že už třeba i tou prací na sobě, když člověk jako medituje a opravdu se jako zajímá o ty věci, že už se to, že už jsem mohla sama vrátit? A nebo jak poznám, třeba poznám to vůbec, že třeba část ještě mě někde visí v éteru? Nebo co bys mě třeba tak doporučil? Nějaký šamanský rituál? Hele, jako myslím si, že to, co obecně funguje a i o tom vypráví spontánně lidi, kteří nikdy ty materiály nestudovali, je takzvané silové místo, který každý má a má ho právě z dětství a je to místo, na kterém ti bylo nejlíp. A tam někde ta duše byla ještě celá, jo, protože rodíme se vlastně jako komplexní bytosti. A dost často je to skutečně nějaké místo, kde zažíváš hlubší meditace, hlubší ponory. Jo? Každý dítě má, pro někoho je to strom, na který lezl, nebo nějaké místo, ze kterého sledoval třeba nebe. Jo? Jako, to není podstatný, ale bývá to buď přímo v rodišti, jo? Nebo kam se třeba jezdilo na prázdniny. A s babičkou, s dědou to může být spojený. A toto místo funguje v tvém srdci a v tvojí duši, a tam je dobrý se vracet a někdy se tam člověk vrací i spontánně právě v dobách třeba krizových. A jsou lidi, kteří naříkají nad tím, že to bylo v jejich rodném domě a dům, že už je rozbouraný. Ale to není to podstatný. Podstatný je, že toto místo je živý v tobě. A je to taková kotva a tam odtud je dobrý vždycky tam se jako ukotvit, usoustředit. A potom někdy přichází, to indiáni tomu říkají rekapitulace, že může vzniknout určitý druh komplexového hovoru. To znamená, že ti naskočí téma. A to téma může být nedorozumění, nějaký druh manipulace, jo, nějaký druh ponížení, prostě, jo, nějaký zranění, který tu duši právě fragmentuje. A skrze to vypozorování toho, co třeba, že jo, člověk, když to řeknu blbě, proč někoho šikanujou? No, protože správně reaguje. Když někoho chtějí šikanovat a on na to nereaguje náležitě, tak ho šikanovat nebudou, že? Protože pro ně to nemá tu hodnotu. Ale když se někomu posmívají a on se zlobí,
tak to je skvělý. Prostě. A to se může vrátit. Jo? Někomu se posmívají, on se rozčiluje a teď se... A ta rekapitulace znamená, sleduju ten mechanismus, kterým já zavdávám příčinu toho, že se to opakuje a fragmentuje se ta duše a pak si řeknu, a teď to udělám jinak. Jo, oni mi řeknou, ty ušatý torpédo, já si řeknu, a teď oni mají pravdu, já jsem ušatý torpédo prostě. A nemůžou ti tu energii vzít, protože s nima nejsi v tom rozporu a ten kus té duše se vrátí, no, takže takhle třeba to může být. A ta, ještě promiň. A ta duše jde spontánně a obvykle to, co teď je na řadě, tak ti jakoby navrhne vlastně, jo, k tomu zpracovávání. A skoro nejpozději se vracejí ty nejtěžší traumata z dětství, jo, který ve chvíli, kdy se i toto integruje, tak seš zpátky v té původní nevinnosti. Po té dlouhé cestě jsme zase na začátku. No jasně, ale pozor, co jsme se všechno dozvěděli mezi tím. No to je, já říkám, že to je největší poklad. No jasně. Takže vlastně, ale tím se mě i vysvětlil to, proč častokrát my jako lidé máme tu tendenci právě, když je nám, jak jsi zmínil, jako smutno nebo ousko, ouvej, tak se právě vlastně jako vracet na ty místa, právě domů, do těch rodných domů, babičkám, k dědům, na ty zahrádky, že jo, který si pamatujeme, na ty místa v lesích. Ty vůně třeba, že jo, s tím spojený. Tak, ano. Tak tam se to vlastně už samo takhle jako integruje. A ty jsi ještě ale zmínil i třeba tu šikanu, takže Pierre, ty máš za sebou i určitou jako formu vyloženě jako šikany? To asi ne. Já pokud jsem měl jako tvrdší vzpomínky nebo zážitky, tak to bylo s bratrem, tam šlo o čistě jako teritoriální boj. A my jsme to měli skvělý v tom, že on dneska, teď jsme se o tom zrovna bavili nedávno, jsme měli setkání vlastně teď o víkendu a bylo to fantastický. Myslím si, že nikdy jsme neměli lepší vztah, než který máme teď. A myslím si, že to je proto, že ty duše si předali to, co si měli předat. Jo? Protože on mě vlastně chtěl fyzicky jako lámat, starší, a v pohodě na to měl. A to se mu nikdy nepodařilo. A když mu bylo asi tak 16, tak řekl, hele, já jsem pochopil, že takhle tě nezlomím a už jako ode mě máš po téhle stránce klid. A já si totiž myslím, že ty duše to potřebovaly, že on potřeboval pochopit, že duch je silnější než hmota. A já jsem si asi potřeboval vyzkoušet, jako co všechno vydržím. Jo? A vydržel jsem toho po téhle stránce dost. Takže mě už potom nějaká, jakože ve třídě někdo něco zkoušel, to mě vůbec jako... To šlo úplně mimo mě. A to je přesně, jak říkáš, že si to máme prostě prožít, že nám přijdou ty herci správní, se kterýma to prožijem. A dneska určitě mi dáš za pravdu, že to vnímáš právě jako ten největší poklad, protože právě to pochopení, který vlastně ten přerod toho člověka, ano, z toho největšího takzvaně jako utrpení, který prostě bolí do nějaký fáze, než nějak máme tu možnost se na to právě podívat z toho jiného pohledu, tak ale vlastně potom je tím největším jako pokladem. Je to prostě dar. Je to dar, i když to. Když si třeba taky sama vzpomenu na svoje dětství, tak vím, že jsem to samozřejmě vždycky jako dar nebrala. Samozřejmě, že jsem se na to dívala z pozice té oběti a vnímala jsem, že je to velká nespravedlnost, že bych si taky přece mohla zasloužit lepší jednání. Lepší jednání, přesně tak. Ale ono to tak není. No. A hlavně si myslím, že to, co je na tom nejkrásnější a asi i nejsilnější, je, že ty duše mají pro sebe ty zprávy nebo určitý druh zasvěcení a dokud to není předáno, tak tam je napětí a je tam nedorozumění a klidně manipulace a klidně i to násilí, protože prostě to předání toho message má prioritu tak vysokou, že toto všechno vlastně vedle toho potom jde na stranu. A vím, že když jsem to jsou tak 3-4 roky, jo, kdy jsme si to s tím bratrem nějak jakoby asi uvědomili. A mně to přišlo, jako kdyby se ty srdce konečně navzájem otevřely. A pak jsem jako pochopil, proč právě v mnoha případech ty sourozenci zůstávají v té mezi, v tom mezi prostoru, protože oni to jako neudělají. Oni nejdou tak daleko třeba. Jo? A pak si jenom řeknu, no to víš, bratr nebo sestra, no oni to mají jinak nebo takhle. Ale to...
Ono je to vlastně to je škoda. Taky o té zranitelnosti, že ty vlastně jako jeden druhému je potřeba ukázat tu svoji zranitelnost taky, aby jsme se byli schopni takhle otevřít. A ještě mě napadá taková otázka, proč třeba ten bratr, jestli to můžeš tedy říct, samozřejmě nechceme mluvit o někom, kdo tu s námi není, ale pokud to není úplně tajemství, proč třeba on se k tobě takhle měl tendenci chovat? Co třeba jako víš, v něm způsobovalo, což určitě není jediný a samotný na této zemi. To znamená, že bych nerada jako to konkretizovala na tvého jasně, bratra, jasně. Ale proč vlastně, co nás jako třeba ty děti, co k tomu vlastně vede, že mají tu tendenci se takhle chovat, hlídají si nějak, je tam žárlivost, hlídají si nějak svůj prostor, nebo se někomu já si myslím, že tam a vezmou si toho spíš jako slabšího? Ne? Já bych třeba mýho bratra teďka vynechal, ale protože skutečně bych nechtěl ho uvádět do nějakého světla, který by mu nebylo milý. Ale myslím, že obecně starší sourozenci za A, to už dneska skoro i se jako ví, že když se rodičům rodí první dítě, tak do sebe nabírá, řekněme, skoro ty největší karmické zátěže. Dokonce se říká, že i matku porod jako velmi pročistí. Jo? Jako, a to i po fyzické stránce. Jo? Tak si představme, co se tam děje po stránce duchovní. Takže z mýho to pohledu... To si nebudu raději představovat, protože my jsme měli velmi těžký porod. Mamka se mnou měla velmi těžký porod. Já jsem prvorozená a nechtěla jsem ven. To znamená, oni mě tehdy ještě tahali nějakýma těma kleštěma no, ven jasně. A vůbec jsem nechtěla. No, to bylo hodně těžké. Už to je nějaký postoj, že jo? Ale, jsem asi tušila, co. Takže já si myslím, že největší karmickou zátěž na sebe berou nejstarší sourozenci. A taky, když to se podíváš z druhé strany, tak prostě úzkost těch rodičů, neznalost, jo, teď jako společenský diktát toho, co se má nebo nemá. Jo, jako my jsme se rodili v generaci, kdy se říkalo, nekojte díl než 3 měsíce. Jo, jako, to, takže to byl takový kárný tábor už od začátku. Ale to je první stránka. A druhá stránka je, že ten nejstarší sourozenec se rodí do úplně volného pole. Tam vlastně není konkurence. Tam jsou rodiče, plná pozornost a všechno tam je pro něj. Jo. To znamená, že když se proto třeba indiáni někteří říkají, že by se nemělo rodit další dítě dřív než třeba za 6-7 let, jo, kdy už ten starší je dostatečně zralej, aby mohl uvolnit určitý sféry, určitý teritoriální sféry tomu, kdo tam přijde. Jo, zatímco my rodíme po 2-3 letech, že jo, tam to dítě teprve začíná se nějak cítit a do toho tam mu přijde další a ten tam jako křičí a teď se na něj musí ta pozornost, že jo, jako, to znamená, že pro něj to je v podstatě jako nekalá konkurence. A myslím si, že tohle se jako, protože v tomhletom věku hodně fungují ty instinkty, ty základní instinkty a základní instinkt říká prostě moje teritorium nebude nikdo narušovat. Jo. Takže a to jsem viděl v mnoha případech a je to alchymická práce rodičů, aby toto zvládli tak, aby teda zůstala tam nějaká harmonie aspoň umožněná. Jo. Ty děti potom už, když vidějí, že tam panují nějaký pravidla, jo, že nějaké hranice tam teda jsou dodržované, tak se tomu přizpůsobí a přijmou to. Ale ve chvíli, kdy to nezvládají ty rodiče, tak si myslím, že to je v momentu, to je jako když odejdou bachaři z vězení. Prostě. To je katastrofa. Dobře, tak opustíme tohle téma dětství. Abychom se nedostali někam do nějaké tíhy. Ale ne, já vždycky říkám, hele, já jsem jednu věc jsem viděl, když jsem to poprvé viděl, konečně jsem si to uvědomil, že to, co dětem pomáhá přežít dětství, je ta ohromná duchovní síla. Ohromná. Děti mají daleko větší duchovní sílu než jejich rodiče. Za A, protože jsou mladší, takže jsou jako znalejší. Celý vývoj vesmíru mají v sobě vlastně, ten aktuální. Jo. A o tu duchovní sílu přicházejí velmi pomalu. Což je taky úplně obráceně, že? To je taky možná zajímavá taková zpráva, možná pro mnohé, že vlastně ty děti jsou daleko moudřejší. No ten, kdo se teď narodil, je nejmoudřejší na planetě. Tím, že se vesmír pořád učí,
tak vlastně dostává ty nejlepší, zpracovává ty informace a ty, to dítě je má v sobě všechny, že jo? Takže s nima vlastně jakoby přichází. Ještě takový živý, že? Takový jako nepřebitý těma, co by mělo, jak by mělo, programy, už než se začnou sázet, Jarda Dušek, že jo, ochočovat a podobně. No a druhá věc, já jsem to právě uviděl, jednou jsem měl tramvají a tam měl nějaký děda a měl dva vnuky. A z nějakého důvodu ten děda byl, to byla, buď byl v nějaký špatný chvíli, nebo prostě měl opravdu špatný období, nebo to byl prostě takovejhle člověk. Ty děti vyloženě nesnášel a tomu jednomu klukovi, ačkoliv oni se chovali úplně, ty byli úplně v pohodě, ty kluci, jo. On byl takovej agresor a opravdu mu tam dal jako lepáka prostě tomu jednomu klukovi. A já jsem si dokonce říkal, jestli už by nestálo za to nějak jako zakročit, jo, ale já zase hodně ctím tu autonomii, jo, takže jsem si řekl, že... Ale hlavně jsem uviděl, že ten kluk je úplně v pohodě. Oni pak vystupovali z té tramvaje, on tam takhle vyskočil, prostě já hned tam pobíhal. A já jsem si říkal, právě, on teď je silný, mnohem silnější než ten jeho děda, protože ještě je velmi integrální, jo? Bylo mu třeba 5-6 let. Ale za 30 let bude sedět u terapeuta a naříkat nad tím, jaký měl dětství, protože už právě bude dezintegrovaný, jo? Protože vlastně rozdá pokusech tu svoji duši a zůstane mu role oběti. A bude v té fázi, aby znovu začal teda sebe jako skládat, tak, jak jsme o tom mluvili předtím. Takže smysl lidského života je se vlastně rozložit a zase se složit. No ale nesložíš se stejná. Když je někdo uražený, tak aby se zase složil. No jasně. Ale já bych spíš řekl, že toto je proces, který umožňuje té proměně, vlastně té transformaci. Jo? On vlastně umožňuje transformaci a řekl bych, že pokud se rodíme na planetu Zemi, tak nemáme jiný důvod, než je transformace. Pierre, můžu se tě tady zeptat na to tvé období, kdy aspoň malinko z toho, co vím, že jsi měl takové období, že jsi se chtěl úplně stáhnout ze společnosti. Což ale na jednu stranu je taková trošku rybí povaha, že ty ryby tím, jak jsou hodně jako emočně a tak různě a jdou do těch hloubek, tak věřím tomu, že to může být naprosto přirozený. Dokonce vím, že i takhle se s tím potýkají třeba malé děti a mnohdy to třeba u toho člověka může trvat i celý život, akorát už si zvykne, nějak se asociuje, zvykne si, naučí se s tím nějak pracovat. Můžeš nám trošku říct, co tě tenkrát postihlo v uvozovkách? Já jsem vlastně, abych to vůbec nějak vyjádřil, tak jsem napsal román, který se jmenuje Den svatého Ignora, jo, který samozřejmě tady nebudu celý převypravovávat, to by ani nešlo. Takže zvažuju, jak to zestručnit maximálně, ale řekl bych to, věřím tomu, že dneska už by tomu mohlo víc lidí rozumět. Jo. Já jsem procitl duchovně v nějakém roce třeba 92. A v tu dobu tady, teď to řeknu z toho úhlu pohledu, který jsem tady uviděl vlastně, panovala černá magie, protože zvířata vyrostlí v zoologické zahradě, někdo vypustil do džungle a ta zvířata začala bojovat o přežití, o uchvácení kořisti a opravdu vlastně, jako bych řekl, že jako nepamatuju si, že by tady konfrontační atmosféra byla horší, jo. Už pomalu opadávala euforie a najednou se lidi jako snažili dostat takzvaně buď jako ke korytu, nebo aspoň k penězům, nebo k nějakému postu prostě, jo, který by pro ně jako zajišťoval nějakou možnost jako lepšího přizpůsobení té měnící se realitě. A já jsem vnímal v prostoru čistě jenom černou magii. A jistě nebyla všude, ale prostě jako tak, jak jsem já to tehdy vnímal, tak to bylo teda vše prostupující. A to byla jedna úroveň. Druhá úroveň byla, že ke mně začalo mluvit božství jako velmi, jako bych řekl, jako plnou řečí, jo, když jsem se naladil na slunce a mluvili jsme se sluncem prostě, jo. Naladil jsem se na hvězdy a hvězdy hovořily a voda, jo, jako ten svět, ten živej svět byl úžasný. Teď se mi třeba měnil čas a prostor, jo, jako najednou, jako si představ, že třeba se čas jako opravdu zastaví a zhustí tak, že to, co ti normálně trvá 2 hodiny, tak máš prostě za 2 minuty, jako. A
A nechápeš to, ale samozřejmě, jo, protože ten rozum se tomu vzpírá a brání. Jo. A čteš lidem myšlenky, jo, a oni nejsou moc hezký. Jo, protože já jsem laděný spíš na to vnímání stínu. Já si myslím, že stín je jako velmi důležitá věc. A celkem dobře, ale to jsem tenkrát netušil. Jo. Pro mě se takhle otvírala ta realita. Jo. A pak jsem si říkal, pak jsem uviděl, co jako lidstvo provozujeme na té planetě vlastně. A v podstatě jsem zažil upřímný děs a stud. Já jsem se prostě do hlouby své duše styděl za svoji příslušnost k lidskému rodu. A opravdu jsem byl rozhodnutý, dlouho jsem to zvažoval a pak jsem si řekl, že odejdu a najdu si díru někde jako v lese a stanu se nějakým polozvířetem. A zdálo se mi to jako nejčestnější způsob, jak se vypořádat tady s tou situací. A do toho se mi potom rozjela ještě vlastně hluboká duchovní krize, která fakt mě dotáhla až jako na dno, skoro bych řekl do pekla, jo, na dno nějakých pekel. A trvalo mi to velmi dlouho, tak asi 3 roky jsem se někam prostě nořil hodně, hodně hluboko, než jsem vlastně si uvědomil, že to je moje rozhodnutí, že tudy jsem se chtěl vlastně vydat a že mě to zajímalo, jako co to je ta lidská bolest, jo, a co to je vlastně to lidské utrpení. Si to pěkně prožít. Ano, a porozumět mu zevnitř, jo, ne, že si o tom čteš nějaký knihy, ale že opravdu zevnitř vlastně pochopíš, co to je hrůza ze zatracení duše. Jo, co to je opravdu čistý děs, jak si z božský energie. Jo. A dneska teda stručně bych to řekl tak, že jsem tehdy jakoby řekl, tenhle svět mě vždycky přišel úplně prázdnej, protože jsem vyrostl v komunismu a najednou jsem si řekl, tak jestli tady seš teda, jako, jo, ten jako stvořitel, jestli tady seš, tak se předveď. Jako. A taky mě přesvědč. Jo. No a po těch 3 letech, když jsem byl na dně toho pekla, tak jsem jenom říkal, mě to fakt už stačí. Jako. Já děkuju, nemám žádnou pochybnost. Skutečně chápu, jako, jakým způsobem to tvoříš a je to teda impozantní, je to skutečně jako velkolepá věc a mě to opravdu stačí, ale jako, bylo to velký zasvěcení. Jo. Bylo to skutečně jako hluboký zasvěcení do podstaty té existence. Dneska jsem za to nesmírně vděčný, protože jakoby z toho čerpám vlastně do dnes. A i proto jsem se rozhodl se vrátit zpátky do lidského světa. Protože jsem si říkal, ano, dobře, toto na nás leží. Tato, ani bych neřekl vina. Tím operují křesťani. Já bych tomu řekl zodpovědnost. Tato zodpovědnost toho, co jsme tady provedli na této planetě, leží na nás. A pokud chceme tuto zodpovědnost přijmout, tak nám nezbývá, než se teda pustit do nějakého rozumnějšího způsobu existence, který by umožňoval vůbec nějakou budoucnost. A jak jsi to potom prožíval? Co se potom dělo? Jak potom šly dál ty tvé kroky? Nějak se s tomu jako byl schopen už třeba otevřít a začal si tedy vidět nějaké příležitosti, nebo co se dělo potom, po té jakoby krizi, jestli se tě takhle můžu zeptat. Ano, ale je to, možná to někdo bude i chápat, jo, přál bych to těm lidem, kteří třeba něco podobného zažili, že by jim to třeba mohlo být k užitku, jo. První, co se stalo, to bylo skutečně po nějakým, že jsem se tak udělal jako tlustou čáru, řekl jsem si dobrý, už jako nebudu toto dál jaksi rozvíjet, tenhle druh energie, tak jsem, že já jsem rok strávil v posteli. Já jsem prostě rok ležel v posteli. Spal jsem 18 hodin denně. A pořád unavený? Unavenější a unavenější. A hlavně se ty běsy přesunuly do snového světa. Já jsem si myslel, že tím, že se jako vlastně oddělím od lidí, že budu mít klid, ale to byla velmi naivní úvaha. Jo? To peklo se přesunulo do světa snů, takže pak jsem to začal chápat, jo, že vlastně předtím není žádný únik. Že únik prostě není, ten to zhoršuje jenom tu situaci. Takže jsem si potom řekl, dobře, tak jsem poprvé nějak vyšel na nějakou takovou jako procházku mezi lidi a to bylo ještě furt v době, kdy jsem měl docela slušně jako paranoju jako živou,
Takže jsem si jak říkal, kdo tady, kde, jak, tohleto a tamhle a tamhle, a kdo. Jako... A říkal jsem si, já musím jít někam, kde jako panuje nějaká harmonie. Tak jsem si tam našel cestu, tam jsem se posadil. A sotva jsem se trošku jako zharmonizoval, tak vokolo šel Jarda Dušek, kterýho jsem neviděl. Já jsem ho znal dlouho už předtím, ale tak 2 roky ty krizový jsem ho fakt jako neviděl. Jo. A on je, co tady děláš? Říkám, sedím tady na lavičce a tady komunikuju se sluncem a s těma stromama. A on, a já jdu zrovna do rády a nechceš jít se mnou. A tady je zrovna vidět, tak má smysl pro humor vlastně ten stvořitel, jenom když se dokáže nějak v určitý fázi už odprostit, že je o těch emocí a o té bolesti, tak najednou vidíme, docela vlastně má jako smysl pro humor. Pošle ti Jardu hnedka. A pak začalo skvělý období, kdy jsme vysílali, to se jmenovalo Rádio Mama, a vysílali jsme vlastně na vlnách toho Rádia Praha. Ale to je tedy jedna část toho příběhu a druhá, ta je subtilnější. A ta v podstatě, řekněme, ta by se dala vyjádřit tak, že ta stará moje osobnost, ta byla prostě destruovaná. Ta vlastně přestala existovat. A taková ta, řekněme, domestikovaná, jo? Ta vycvičená, taková ta, jako ten robot. To tam to zmizelo, zůstalo takový obnažený jádro jako vysoké citlivosti, vnímavosti a určitý značný nejistoty. A já jsem toto začal vlastně jako kdyby přivádět do schopnosti existovat. Setkat se s člověkem, kouknout se mu třeba, co má v té duši, nějak s ním jako mluvit a teď jako ho zase neděsit nějak jako příliš, protože tenkrát člověk řekl duchovní přesah a buď byl záchvat smíchu, nebo prostě si ťukali na čelo, případně byli i rozuřený. Oni byli, ty lidi i zuřili prostě, jo, tak jsem si řekl, ne, to já vůbec nebudu do tyhle debace, vůbec nebudu pouštět s nima. Tak já bych tomu řekl osmělování k té existenci vlastně, té lidské bytosti, jako uprostřed teda toho jako robotizovaného života a světa. A myslím, že to mi trvalo tak, to nejtěžší období bylo tak zhruba ty 3 roky, to jsem věnoval, vlastně jsem začal psát ten román a tím jsem se jako si to jako analyzoval a pojmenovával a taky jsem to asi nějak syntetizoval, jo, že jsem jako to dával jako dokupy. A jinak mi to trvá do teďka, prostě to, ten proces, jo, toho jakoby hledání. Ale to, za co jsem šťastný a vděčný, je, že to, kvůli čemu já jsem tehdy byl tak vyděšený, je dneska to, co ty lidi spojuje, jo? To, co vlastně jako ty lidi jako odkládají vlastně ty programy a uvědomují si, že ty jim nepomůžou právě najít tu společnou cestu. No. A samozřejmě teda musím říct, že v tomhle období, v tom kritickém, myslím si, že kdybych totiž neobjevil Junga tehdy, tak jsem fakt odešel jako mezi ty zvířata. Protože já jsem skutečně tehdy nenašel jedinýho lidskýho člověka, se kterým bych mohl otevřeně mluvit. Naopak, jak říkám, lidi byli rozuřený nebo vystrašený, utíkali prostě, jo, jako. A najednou čtu prostě, jako, otevřu knihu prostě. A tam, když už jsem si začal říkat, že to, co ve mně je, musí být teda asi fakt hodně špatně, tak čtu chlapa, a on to celý popisuje, evidentně v tom nevidí problém, naopak zdá se mu, že to je důležitý, jako vlastně ta duše a ty věci a ta věčnost a přesah nějaký jakoby do duchovního prostoru. Mluví o tom otevřeně, zasvěceně a naprosto klidně. Takže pro mě on byl jakoby tou lidskou bytostí, kterou jsem hledal. A díky setkání s ním jsem potom ty lidské bytosti mohl jako vidět už jinde samozřejmě, jako v dalších lidech. No. Ono taky konec konců ty ryby, že takové období pro někoho takhle emočně citlivýho vlastně, že ty ryby jsou takové. A mě jenom překvapuje, že vlastně si opravdu neměl nikoho, vlastně jedinýho člověka ve své blízkosti, se kterým by si o tom mohl fakt hovořit. Ne, no. Že vlastně to bylo až tak jako krutý, až tak krutá v ten moment ta realita, že vlastně opravdu si neměl nikde to zastání a opravdu si vlastně, ale zase na druhou stranu tě to právě vedlo k tomu,
že jsi se možná více zahloubal sám do sebe, našel si teda toho Junga určitě ne náhodou, ti přišel do cesty a vlastně si měl možnost to studovat tak nějak z určitých jako jiných hloubek možná, bych řekla. Mně ta pomoc fakt přišla z hlubiny, jo. A vlastně skoro bych řekl, že klíčovej, protože to samozřejmě já jsem v tu dobu, rozumíš, já jsem to měl tak rozjetý, že jsem opravdu vnímal v lidech ty roboty. Já měl dojem, že jsou to roboti prostě a jde o to, jakým způsobem vysíláš tu energii k tomu robotovi, aby právě nebyl nebezpečný. Vem si, že třeba v tu dobu, že jo, když pak nevím, se znáš ten film Nádherná zelená, ano. Tak to jako, i na západě to zavřeli do trezoru, že jo, ale jenom proto, že tam jako odprogramováváš vlastně toho robota, že jo. A teď tohle byl rok, že v podstatě to, mně se to stalo v roce třeba 92, ten film, pokud vím, natáčeli v roce 98. Mm-hmm. Já jsem neměl tušení, jo, že se takovýhle věci taky odehrávají vlastně synchronně, i když jistě to tehdy muselo tak být, jo, že se něco jako uvolnilo. Ale pro mě ty lidi byli jako roboti a samozřejmě ten problém dneska vidím v sobě, ne v nich. Jo, to vůbec ne. To byl můj problém. A mně se stalo to, že ve snu, to teda se omlouvám, že to vylíčím, jakoby obsáhlej ten sen, jo. Ve snu to bylo tak, že jsme šli se skupinou přátel do kopce. To ve snu vždycky znamená, jde se jako individuační proces, jo. Stoupáš vzhůru na dejme tomu, úrovni jako vibrační. Šli s náma ženy, děti, byla to prostě skupina přátel. Pak najednou jsme zastavili. Někdo rozdělával oheň, že tam trošku jako posvačíme. A vpravo, zase vpravo, byl klášter. A v tu chvíli mě vůbec nezajímalo, mě, jako kdyby tam přestaly existovat tyhle, ta moje skupina. Jdu k tomu okýnku, zaklepu, otevřelo se to okýnko, tam nějaký mnich. Neřekl jediný slovo. Otevřel dveře, pustil mě do toho kláštera a zrovna umřel zahradník, tak mi dali jeho celu a já jsem po něm převzal to z péči o zahradu. Jo. Tak jsem tam. A to, co si vybavuju, bylo právě, že po tom ohromném napětí, který jsem prožíval vlastně v tom prostoru. Klid, mír, ty mniši byli naprosto liberální, nikdo nikomu do ničeho nekafral, sešli se na té modlitbě a každý se pak věnoval svým věcem. Jo. Cítila si přesně to, co my, ty lidské bytosti. Tam byly ty lidské bytosti. Jo. A jednou takhle sedím na té, ten sen byl, jak kdyby prostě to trvalo mnoho jakoby měsíců třeba. Jo. A sedím takhle na té zahradě, vyhřejila jsem se na sluníčku. Asi jo, tak, protože ten čas to naše vnímání je relativní. Že jo. Sedím tam, vyhřejívám se a sednul si vedle mě opat toho kláštera. A říká, tak co, jako dobrý, jako vyhovuje ti to tady? A já říkám, konečně prostě mezi lidma, jo, to je taková nádhera. A on se tak zvláštně zatvářil. A já jsem si říkal, to je, on má starosti. A říkám, no a co vy? Jak se daří vám? A on. Máme to teď složitý. Z Vatikánu utíkají svatý. Oni jim prostě utíkají. Oni už tam nechtějí být. A s náma tady žil svatý František. A oni ho tady hledali. Já jsem jim řekl, že je mrtvej. Ale já to nevím jistě. Teď nevím, jestli jsem jim třeba nelhal. Já říkám, počkejte, to, můžete mi to přiblížit? A on řekl, no, on se odebral do meditační cely. My mu tam s domluveným otvorem mu dáváme jídlo, jo, ale už několik měsíců se vůbec neozval, nereaguje prostě, takže on fakt může být mrtvej. Říkám, tady s váma teda žije svatý František. A myslíte, že bych s ním mohl mluvit? A on řekl, to jak to v těch snech někdy bývá, on řekl, no proto jsi tady. Hned mě tam vzali k těm dveřím, vešel jsem dovnitř a to bylo taky zvláštní, že první, co mě jako udeřilo, byl strašný smrad toho schnilého jídla, který tam leželo na hromadě, prostě nedotčený. Tím jsem nějak musel projít. To je pro mě ten stín, jako jo, ta stínová strana té existence. A došel jsem do takového prostoru, kde byl jakoby
bych to řekl, labirint, ale takovej jako jednodušší, jako kdyby to bylo rovnoramenný kříž. A na konci každého toho ramene byly takový kóje. A najednou vidím zprava doleva, tyž, strašná jako rychlost, nějaký kmit. Jako jo. Tak jsem tam šel takhle doleva, že jo. A v jedný z těch kojí byla houba, jako, ale ve velikosti člověka. Trošku jako žampion, ještě než se mu odevře ta hlava, jo? Nebo ten deštník, nebo co to tam je, jak se tomu říká. No a takhle to na mě kouká, mělo to takový oči prázdný. Jako prázdný prostě, jo? Tak si říkám, to kvůli tomuhle jsem nešel. A jako bych si řekl, aha, takže zase nic. Otočím se, odcházím a za sebou uslyším, obrať se. Tak jsem se jako obrátil a už v těch očích byl jako výsměch. Už tam bylo něco, ale bylo to takový jako spíš posměch. Nebo jo, jako kví... A se říkám, to mě taky nezajímá. Jo. A otočím se a že jdu fakt už pryč a on, obrať se. A říkám, jsem se obrátil na ně, říkám, jsem se obrátil už dvakrát a on, obrať se. A já jsem v tu chvíli pochopil, co on tím jako myslí, jo? Jako, že to je vnitřně myšlený. Jo? A ku podivu jsem ten akt nějak udělal vnitřní a on, a teď najednou mezi náma začalo proudit jako světlo a energie. Jo? A on, já mu říkám, co tady děláš? A on říká, já tady čekám, až budu moci jít domů. A říkal, lidi už mě vůbec nezajímají. Každý se meles, jako, jenom jako svoje. No a já jsem si říkal, tenkrát jsem si říkal, působilo to na mě trošku jako rezignace. Jo? Dneska už to vůbec tak ne. Dneska to vidím jako opravdu velmi zralej duchovní postoj. Ke kterému já jsem asi směřoval, ale on už tam byl. A on mi pak řekl, ale počkej, já ti musím prozradit tajemství, který ty neznáš a proto se trápíš. Zbytečně vlastně. Já říkám, no tak co, jako, o co jde? A on mi řekl, každý člověk je zakletej ve svém vlastním světě. A ty na ty lidi mluvíš svým vlastním jazykem. Nikdy mu nebudou rozumět. To není jazyk, kterýmu oni by mohli rozumět. Ale ty musíš mluvit jazykem toho člověka, se kterým hovoříš. A pak on bude rozumět tomu, co mu chceš říct. A já jsem to dneska to říkám, že když to řešíme s klientama, říkám, když s někým mluvíš, tak se nejdřív na něj musíš naladit. A pak s ním můžeš mluvit. Pak to půjde samo. Když se nenaladíš, tak můžete mluvit 8 hodin a je to zbytečný. To mi tenkrát řekl. A já říkám, no jo, vidíš, to je teda věc. Jako. A on, no, tak... K tomu, aby jsme se tady domluvili všichni. On mi totiž, já už vím, co mi řekl. On mi řekl, že jeho už lidi nezajímají. Ale on říkal, ale tebe jo. Jako tebe lidi zajímají. Tak musíš pochopit tohle tajemství prostě, no. A pak jsem jenom tam odcházel v takových mrákotách. Teď ty mější, že jo, co teda jako? To už mě zajímalo mě, že jo. A jsem říkal, to je váš problém, si tady řešte se svatým Františkem, vaše problémy s Vatikánem. A ku podivu, když jsem vyšel ven, tak akorát oni zasypávali ten oheň a pokračovali jsme dál směrem nahoru. Jo. Takže i jsem si uvědomil, že to byl ten můj kmen asi, jo, že tady nejsem sám a tady mám prostě někoho, kdo mi může říct něco, co jsem si vůbec neuvědomoval. A můžu ti říct, že hned jsem to začal aplikovat a to byla radost. A nejenom žádný roboti. A stejně je zajímavý, že vždycky přijdou tyhle ty, prostě to duchovní učení, jak je to vlastně naprosto jednoduchý, ale jenom jako pochopit, jako ano. Jo, prostě. To je na tom to, jako, já jsem totiž už před lety začala číst různý zenový mistry a takový ty jejich, jako, a příběhy s těmi žáky a tohleto, jak, jo, a říkala jsem si, ale když v tom je, to je naprosto, jako,
jednoduchý, banální. Ano. Co my v tom hledáme za složitosti? Co to tam mysl vytváří za složitosti, za složitý konstrukty? Tomu se říká, to je moc hezký, tomu se říká legie. A je tím myšleno to, že vlastně ten Lucifer, on jakoby vytváří legie myšlenek, který tě seznamují s temnou stranou světa. A miluju ten výklad, který říká, že teda když Bůh stvořil toho člověka, takže se mu to moc líbilo, že skutečně se v něm jako viděl a proto ten člověk žil v ráji. Ale pak právě přišel Lucifer a řekl, hele, oni tě sice milujou, to jo, ale oni jako nevědí nic o temné straně. Jakou má hodnotu jejich láska, když neznají temnou stranu? A oni skutečně se stvořitelem domluvili, je to kooperace prostě, kdy se stvořil ten svět, a ten hmotnej myslím, jo, planeta Země, pěkně pro člověka prostě, chce skutečně dozrát, vracíme se k té transformaci. Ať se tam narodí a bude se seznamovat s temnou stranou a bude s ní konfrontován a bude se učit jí taky milovat vlastně, jo, protože ona patří k tomu komplexu, jako k tomu myslím, jako komplexnímu, jak si k té existenci, jako takový prostě, jo. A teprve láska tohoto člověka, který prochází, jak si, a proto se tomu říká právě legie, jo, že jako ten Lucifer někdy bývá takhle nazývaný, legie, že ty jeho temné myšlenky jdou v těch legiích, jo, že to není jeden nějaký blbej nápad, jo, to je celý, je to jako velmi dobře organizovaná skřetí, struktura. Že? Z toho filmu Pán prstenů. Ano. Ty legie prostě, jo. A samozřejmě, že dokud to člověk nepochopí jako dar, jo, je to ta možnost vlastně seznámit se s tou druhou stranou, přijmout ji, akceptovat a stát se teda úplnější bytostí, tak nebude mít rád vlastně jakoby, jako tohleto, co s tím. Špatné myšlenky a proč mě tady to napadá a pro boha. Myslím si něco, co bych si neměl myslet, že jo. To je prostě blbost. A to nechci a čím víc před tím utíkám, tak tím víc to člověka dohání. No jasně. Až zjistí, že obklíčený legie máš, jo? Kolem něj jsou všude ty legie. Nebo ten v tom Matrixu, že jak se tam pak rozmnožoval furt ano, těch ano. Nekonečných vlastně, tak to je přesně ono, to jsi to krásně pojmenoval. Jo. Věda, co teďka třeba bys poradil lidem, kteří z tvý terapeutický praxe, myslím, kteří třeba jsou v nějaké takové situaci, nechci říct přímo depresi, nebo, ale prostě kdy jsou třeba na nějaké životní křižovatce nebo se s něčím potýkají, dalo by se shrnout nějaké takové základní jako pravidlo v úvozovkách, ať jsme každý samozřejmě individuální, ale nějaké základní pravidlo, s čím třeba pracovat jako první? Ve chvíli, kdy třeba člověka něco tak jako třeba i nečekaně zastihne. Víš co, já to mám vlastně tak, že mě vždycky se zdála nejpodstatnější nějaký druh navigace nebo orientace. Jak jsi říkala, můžeš číst knihy, můžeš získávat informace, ale vlastně to krmí mysl a ty legie můžou být ještě hustší. Vystuduješ, já nevím, co všechno a najednou zjistíš, že jenom si posílil legie, který tě prostě jako tlačí, kdo ví kam. Takže mně se třeba osobně zdá, ale nevím, jestli je to úplně pro každýho. Jo. Myslím, že přece jenom ten člověk už musí někde trochu bejt, aby toto pro něj bylo zajímavé. Věnovat pozornost právě tomu nevědomí, to znamená tomu, co je mimo tu kontrolu ega, kam to ego nedošahne, to znamená synchronicita. Náhody, nebo sny, případně jsou už dneska lidi, jak se otvírá vlastně se ta hladina pořád víc a víc jako zprostupňuje. To znamená, že dneska už není složitý. Jenom si řekneš, jenom se pohroužím, tu mysl nechám chvilku bejt a přijde ti obraz. Přijde ti nějaký druh imaginace, jo? Jung k tomu říkal aktivní imaginace. My na to máme postavený celý divadlo, že? Celá ta vizita, to je vlastně aktivní imaginace. A vlastně jakoby toto, když necháváš pracovat, tak získáváš nesmírně zajímavý, já bych tomu řekl, vlastně tu navigaci. Jo, že ve snu ti přijde, třeba když jsem tady řekl ten sen s tím Františkem, moje zmatený vědomí, dezorientovaný a v podstatě jako vytřeštěný, se setká s hlubokým vnitřním aspektem sebe sama, že jo,
k tomu říkal bytostné já, a tomu poskytne navigaci. A řekne, hele, nebudem se bavit o cíli tvé cesty, ale toto jsou dveře, které v tuto chvíli by si měl otevřít. A jestli to člověk udělá nebo ne, to už je jeho věc. Jo? Takže já bych doporučil, věnujte pozornost snům, synchronicitě a projevům vaší duše. Protože tak jako vaše tělo vám nebude lhát, vaše duše vám taky nebude lhát. A povede vás hlavně... Dobře, tělo je jedna věc. Jo? To je spíš, řekněme, známka toho, ne, ten prostředek toho zakoušení, jo? Tý možnosti, tý transformační. Ale ta skutečná navigace, ta je v té duši. A ještě měl bys takové malinké doporučení pro lidi, kteří se velmi těžce třeba dostávají do takového toho stavu, nechci říct úplně meditace, protože to někoho třeba až jako pohoršuje, ale jako vyloženě do nějakého klidu, protože častokrát slýchávám, no jo, ale zajedno nemám kdy, výmluvy trošku, zajedno nemám kdy, nebo prostě jen tak sedět, nebo jen tak být se sebou, že to třeba jako lidi na to nejsou moc zvyklí. Neměl bys třeba nějakou radu takovou, co třeba řízené meditace nebo něco obdobného? Víš co, to je právě, tohle to je velmi individuální a já vlastně třeba tu svoji praxi mám víceméně od začátku postavenou na tom, že to, ten, s kým pracuju a rád s ním vždycky pracuju, je motivovaný. To znamená, že on to, o čem mluvíš ty, to jsou vlastně, já bych tomu řekl, to je něco mezi neštovicema a zarděnkama. Jsou vlastně dětský potíže. A dokud ten člověk nepřekonal dětský potíže, tak já vlastně nevím, proč bych s ním měl vůbec, jako, proč bych to s ním měl řešit. Jako, to je jeho věc a já nebudu říkat dítěti, že je dítě. To spíš jen takové doporučení, víš, kdy už člověk cítí, že už je na tom prahu, jako, že už jako možná i ví, že by jako teda měl nebo měla. I ženám se to stává dost často, že jako cítí, že by jako měli, ale zjistila jsem, že takové to doporučení, no tak si to udělejte si prostě tu hodinu pro sebe, skutečně si sedněte a přesto, že třeba prvních 20 minut je nepříjemných, protože najednou sedíte v absolutním třeba tichu, klidu a zdá se... A legie, jako... všude jsou legí. všude spoustu těch vojáků nebo čehosi, skřetů a podobně. Ale vlastně jako by překonali tu bariéru, tu hranici, kdy vlastně už to pro ně není nepříjemné, ale naopak vlastně se dotýkají sebe sama. A já vnímám, že třeba u žen se to teď jako dost děje, že oni jako cítí, že by to, ale furt jsou tak jako napůl, tak třeba nějakou radu jenom takovou, jako jak to zlobit. Už jí mám, už tu radu mám, nevzdávejte to. To je snad jediná rada, kterou bych mohl poskytnout. A nebo já vždycky říkám taky, že třeba když to nepřijde dnes, tak ono asi taky má všechno svůj čas, přesně, tak se přesně. Hlavně nevinit, protože já považuji, nevím jak ty, ale považuji jako vlastně jako vinu, sebeobviňování, takový ty myšlenky zase, který nás napadá, jako měla jsi to udělat takhle a teď už, ano. Už si mohla být někde dál, taky se mě to dělo tenkrát, než jsem pochopila, že tohle to vůbec přece nemůžu poslouchat, něco podobného. Jo, že člověk pak by ještě měl tendenci se nějak tak tohle úplně vynechat, tyhle myšlenky a vlastně jako přijmout to, že ten čas taky přijde. Tak pokud to nebude dnes, tak to bude třeba za týden, anebo třeba průběžně a nějak postupně, každý den 5 minut přidat. Já bych se vrátil k té vině, jo, protože já jsem to tady na začátku taky už zmínil. Myslím si, že jeden ze základních mentálních vzorců je právě znehodnotit zodpovědnost na vinu, protože vina je něco, kde musí zasednout soud, to znamená někdo jiný než ty, a ten má delegováno do svých rukou rozhodnout o tom, jestli ty jsi viník nebo ne. A jo, ty se možná můžeš trochu zúčastňovat nějakého toho dialogu, dokud ti neřeknou, že tohle tam nesmíš říkat a tam to taky ne. Jo, je to, má to striktní pravidla. Ale zodpovědnost je něco, co leží ve tvých rukou a ty to buď přijmeš nebo odmítneš. A to je zase tvoje zodpovědnost. Takže mně se třeba zdá, že v současné době jakoby aspoň vnímám víc a víc lidí, kteří už jsou ochotni přijímat zodpovědnost za svůj mentální stav a za svůj mentální prostor. A ono to podle toho taky vypadá. Jo. To je, on ten krok může vypadat zvenku, on je zvenku ani neviditelný.
To nikdo nepozná prostě, jo? Ale poznáš to na tom, na té vibraci. A na tom, co ten člověk vlastně nese sebou. Jsem čet jednou, Marie Louis von Franz to psala. Psala. Ona tomu říká sebereflexe. Jo? Říká, lidi, kteří neznají sebereflexi a budou se vyhýbat sebereflexi, vždycky poznáš podle neklidu, který vyzařují do prostoru. Ve chvíli, kdy se odváží k sebereflexi, tak nejprve je čeká něco ne úplně hezkýho, protože temná strana si vyžádá svoji pozornost a vyžádá si svoje účty. A pokud ten člověk je ochoten toto vyčistit a srovnat si to prostě, tak pak s ním mluvíš a říkáš si, klid, že bychom... A jo, a to jsem chtěl říct. Pro mě snad nejlepší jaksi lakmus, který jsem zažil v poslední době, byl v Jihlavě, kde jsem měl přednášku o filmu Vykoupení z věznice Shawshank. Protože, ne o tom filmu, ale o tom fenoménu, jo. Protože já jsem si vždycky myslel, když jsem koukal na nějaký žebříčky, prostě tady u nás je to suverénně jako první film mezi těma oblíbenýma, jo. Tak jasně, ten film není špatný. Já jsem si říkal Češi prostě, jo, jako vězeňská mentalita, jo, ještě z nás nespadla. No jo, jenže pak jsem prostě se koukal na jiný žebříčky. A to je celosvětově, jako kdyby si chtěla celosvětově nejoblíbenější film, tak ti vyjde Věznice Shawshank. Prostě Vykoupení z věznice Shawshank. A tak jsem tedy zhledal nějaký důvod, proč to tak může být, protože jestliže je common sense, prostě jako shoda lidu, tak ta má sakra jako velkou výpovědní hodnotu. A tak jsem, kvůli tomu jsem dělal tu přednášku. Jo. A to teďka nebudu tady odbočovat, že to by bylo nadlouho, ale tam je, pro ty, kteří ten film znají, je tam prostě hrdina, který je vlastně jako neoprávněně uvězněný. On si tím není úplně jistý, že jo, pak to teda zjistí. A pak se nějak dostane ven z té věznice. Ale u něj, a myslím si, že ten Tim Robbins, který ho představuje, tak, že byl skvěle vybraný, protože právě on má ten klid. Ale ten klid není jako okázalá prostě nějaký gesto, ne. Oni taky ze začátku si toho ani nevšimnou, že ten chlap je v takovémhle klidu, jo. Ale postupem času, že jo, to já vždycky říkám, nechte tomu čas a zjistíte, kde kdo je. Jo? Stačí jenom čas, jo. Takže postupem času se ukáže, že ten chlapík je hodně ve velkém klidu. A je to jeho deviza. Vlastně ohromná deviza, jo. A já jsem na té přednášce tohle zmínil jenom jako okrajově, protože klid považuji za téma, jak to někde říkal Jung, že jo, ještě za doby Junga. Když chcete znepokojit svého hostitele, začněte hovořit o Bohu. Například někde mezi desertem a kávou. Zatímco, když budete mluvit o snech, tak se nikdo neznepokojí. Jo? To každý považuje za takovou blbost, že tomu nebude, že to je, ale o Bohu nemluvte. A já považuji za podobný téma klid, jo? Že vlastně jakoby je to takový, proč o tom mluvit, když dítě spí, nechme ho spát, nerušme ho. Ale tady jsem to považoval za nutný jako zmínit, jo? Protože to patřilo vlastně k charakteristice té figury. Debata, která se rozpoutala po té přednášce, se týkala jenom klidu. 15 lidí kladlo otázky. Prosím vás, vy jste mluvili o tom klidu. Jak je možno se dostat ke klidu? A nebo víte, ale já jsem si toho taky všiml, že klid je něco, co vlastně otvírá ten prostor. A opravdu hodinová diskuze prostě byla jenom o klidu. A já jsem si říkal, já jsem pak už nevěděl, co jim k tomu mám říct, tak jsem říkal, no to víte. My tady máme toho Švejka, že jo? Praktikovat. Ne, že my máme toho největšího mistra, který říká, to chce klid, že jo? To je jako nejvyšší mudrc vlastně českého národa, to chce klid. Ale pravda je ta, že jestliže lidé v současné době oceňují klid,
a jsou ochotni hovořit o klidu, o smyslu klidu, tak bych já osobně řekl, že jsme teda na dobré cestě. To teda. Pro mě to byl fakt šok. Ale skvělej. Když jsi tohleto zmínil, ten klid, tak mě tam naskočil jeden takový obrázek od moře, kde jsem ležela na takovým jako lehátku a večer už takhle zapadalo to slunko přímo přede mnou. A teď tam byl takový jako ruch všude kolem, že jo, ty lodičky se vracely do přístavu a to. A já jsem jen tak jako ležela, tak jsem se jako pohupovala na těch vlnkách. A koukám na ten kotouč obrovský a v ten moment jsem to cítila. Mm-hmm. Ne, že jako člověk to ví, ale v ten moment jsem to opravdu jako cítila, co to je ten hluboký klid. Ano. Přesně jako ten kotouč, prostě on pomalinku, on vlastně ten zdroj dělal to svý, nezávisle na tom ruchu všude kolem. V ten moment, jako mě osobně, to teda úplně to bylo takový moment, nechci říct osvícení, ale opravdu jako zásadní moment, který dodnes se mě vždycky vybaví a říkám si, Moni, to je přesně ono. Jo, když někdy člověk je takový rozběhaný, že jo, a to, tak to je přesně ono, to je ten moment, kdy ten kotouč zapadá. A dobře, může se dít všude kolem i spoustu věcí. To je právě už možná i o tom trošku umění to umět jako odselektovat ve chvíli, kdy jsi v nějakém běhu, stresu, spěchu. Takový ten moment toho okamžiku tady a teď, kdy už to člověk dokáže vlastně i implementovat trošku, aspoň občas, i do toho běžného života. A nejenom v ten moment, kdy je právě někde třeba na chalupě a sleduje to zapadající slunce. Ale to pro mě opravdu byl takový moment, říkám, aha, tady se toho vlastně tolik děje, tamhle děti křičejí, tamhle něco, tamhle. Jo. Ale ten kotouč, ten to jenom jako s takovým klidem jako sledoval a jen tak si jako byl. A já říkám, děkuju. To je ale nádherný, to jsem rád, že to říkáš, protože já si to občas taky uvědomuju, že jako na téhle planetě se děje spousta věcí, některý jsou skutečně, bych řekl, ani nevím, jestli na pováženou, myslím, že mnoho z nich je už jako úplně mimo kategorie vlastně nějaký o smyslu už, a možná i mimo kategorie nesmyslu, jo? Že to už je skutečně jako, to už je absurdita, jo? To už je jako čistá absurdita. A mění se snad kvůli tomu dráhy nebeských těles? Že to, co my kolikrát prožíváme, to své osobní drama, který ale, buďme upřímní, dokáže být jako opravdu jako hodně reálný. Že jo, to drama, to prostě víme, ale vlastně jako ta existence, ta je úplně v klidu. Přesně. A ještě oni zjistili, a to mě fascinuje nejvíc, protože vždycky existovala představa takzvaný mechaniky pohybu nebeských těles. A čím přesněji jsou schopni teda i ty naši vědci pomatení, čím přesněji jsou jaksi jako schopni detekovat tady tohleto, čemu se říkalo mechanika, tak i oni se sklání před tím, že to není. Že mechanickýho na tom není nic. Je to tanec. Je to velmi jemný. A tam bych řekl, že jsou ty dámy a ty gentlemani. Jo? Že to je ten tanec těchto jako nádherných energií, který není nikdy dopředu daný. On je skutečně tam, člověk si uvědomí, co to je život. Jo? Co to je život. Tady prostě je pohyb, tady okamžitě se to vyvažuje, vyrovnává a to celý se chvějivě jako existující život. Jo. To je vlastně to. A mě vždycky, to někdy říkal, že jo, Jung, jako zázraky jsou pro ty, kteří jsou tak tupí, že nechápou, že zázrak je 24 hodin denně. Je to celý. Že jo, a když to zachytneš třeba při tom západu slunce a přesně, ty musíš být v tom stavu, kdy seš taky flow, že jo, jako se pohupuješ. A evidentně ty vlnky tomu hodně pomohou. No přesně. To je přesně ten tanec. A najednou, mně se líbí to, co říkáš, protože to není jako zpráva pro šedou kůru mozkovou. Tohle musíš jako prožít, aby si to uviděla, že jo, aby si to procítila a mohla do toho vstoupit vlastně, jo. To je ta nádhera, no. Už mě to jako dojímá, když teď o tom tady mluvíme a vzpomínám si na ten výjev, že jo, to. A ještě, Pierre, to nevím, jestli teda to už budeš zírat, protože to bylo 8.8., mm-hmm. což je Lví brána, otevřený nějaký portál. A já jsem to teda neplánovala, jo, ale ocitla jsem se u toho moře a zrovna ten den, pamatuju tu sobotu 8.8., se tohle to událo. Tak to bylo loni. Mm-hmm. Na Istrii jsem byla.
No jo. A pravda je, že my děláme, já bydlím v malé vesnici, která se jmenuje Solopisky, a my tam je kousek od Černošic, a my tam děláme každý rok malý festiválek takový, který se jmenuje Solo Open. A fakt jako úplně malinký. A bylo to 8.8. a ten den jsem taky nevěděl, že byla ta brána otevřená. To byla taková pohoda. Přicházeli nádherní lidi právě s tím klidem a s tou otevřenou myslí. A to bylo setkání, tam se těch lidí může být třeba 200. Jo. To vypadalo skutečně jako požehnaný časoprostor. Jo. Jako, takže, jak vidíš, tohle totiž fantasticky říkají starý Číňani, že pro ně planeta Země je dokonale vyladěný tkalcovský stav, kdy potom ten duch jenom pustí ten člunek. Ale všude se to tká vlastně. Jo. A kdo je na příjmu? A ještě i ráda říkám, že ta dokonalost je i v té nedokonalosti. Samozřejmě. Že prostě i ta nedokonalost, která se nám jeví jako chaotická, tak ale ona ve skutečnosti má ten řád. Ona je dokonalá. I když se samozřejmě někdy těžký se na to naladit, vlastně jako uvědomit si to, že jo, zvědomit si to. A ještě k tomu tanci, to se vlastně říká, že jo, protančeme se životem, nebo tančete se životem. No jasně, když život je tanec. Základní podstata života je tanec. A ještě jenom k té Istrii, tak jenom abys ještě trošku víc byl v obraze, tak to jsem vzala auto a jela jsem sama, takovej putovní výlet. A přímo na tom břehu, vlastně to jsem si tam našla takový místečko, asi 3 dny jsem se tam ukempovala. Opravdu normálně spím v autě s tím, že tam mám všechno, včetně jídla, takovou tu malou ledničku. A takhle já jsem tam prostě bivakovala ty 3 dny. Takže žádný jako luxusní 4hvězdičkový hotel se vším všude vůbec. No ale naladěná. Ty jsi byla naladěná. V hotelu se takhle nenaladíš. To teda opravdu ne. No protože ty tam pak máš ten prostor, všichni odejdou. A pak v noci, že jo, všechno jsem to tam měla jako takzvaně pro sebe. Ráno, že jo, no tak o těch ani nemluvím, ty rána, jaký tam byly, že jo. To. A nevím, proč s tím mořem je to nějak jako spojený, jako kdyby to moře skutečně jako otevíralo ten prostor pro ty hlubší úrovně vnímání já duše. Já myslím, že to souvisí s tou vodou, protože když si to vezmem, tak emoce jsou voda. Ano, nevědomí taky, že jo. Vlastně. Nevědomí voda. Matka. A současně je to vlastně i ta výživa naše, protože všechno je vesměs stvořeno vodou. A navíc voda je vůbec taková zvláštní záhada, že jo. Tak já si myslím, nevím, no, ale prostě... A ten rytmus takovej, ten vlastně, jakoby, který pak už to ani nevnímáš, jenom podvědomně, že, ale pořád to tam je. A já to třeba miluju, když se položíš na mořskou hladinu, jak tě houpe fakt, jako... Já jsem teďka zažil takovou masáž, zvláštní, ve slaný právě vodě, kdy asi hodinu tě žena, teda, tam to dělali, my jsme byli muži, tak nás tam masírovali takhle ženy, hodinu tě takhle jako... za nohu a za ruku a takhle tě pod vodu. A vlastně jako kdyby využije týhletý právě energie. A ona mi říkala, vy nedělejte prosím vás vůbec nic, rozvíjejte svoji jinou stranu vaší existence. A já jsem byl úplně jako, mně to přišlo podobný, jo. Ale samozřejmě, když potom si lehneš na tu mořskou hladinu, tak tam není ani jako přítomnost jiného člověka, ale tohohle, jo, jako kdyby se ten duch potkával s tou hmotou a seš v náruči toho, té energie, jo, to je něco úžasného. A navíc stejně ten druhý člověk je tvé druhé já, že, takže stejně nejsme oddělení, samozřejmě. Takže je to všechno propojeno. Ne, tohle ta masáž byla fantastická, jo, jsem jí pak říkal, to, co nám nedali naše matky. A báli jsme se na to zeptat, jo? Protože to bylo, to skutečně takhle bych si to představoval vlastně, jo? To, co nám ty matky třeba skutečně asi nemohly ani dát, protože holt řešili jiný starosti. No? Je to pravda. Pierre, a nemůžu se tě nezeptat, tak vznikla vlastně ta tvá přezdívka Pierre Lachaise, protože ono navíc ještě se to vlastně píše, jako ty to píšeš po česky. Ano, ano. Že tam... Já když jsem o tobě slyšela možná před pár lety poprvé, tak jsem si opravdu myslela, že se jedná samozřejmě o Francouze. A máš nějak blízko k Francii? Nebo? Určitě jo, ale spíš karmicky. Mm-hmm. Jako to není možné, aby to takhle nebylo, protože já vždycky mám pocit, a říkal mi to jeden z mých nejlepších přátel na téhle planetě, se kterým už přes 40 let se známe a hrajeme spolu big beat, basa, bicí, prostě my jsme jako srostlí jako hodně hluboko.
A bych ráda slyšela. No. Rakousko-Uhersko se jmenujeme. A on mi říkal, hele, jako, protože totiž tam na tom hřbitově Perla 6, tam se stalo mnoho zajímavých věcí a jedna z nich byla, že tam stály ty komunardi, že vlastně komunardi, to, že Francouzi to jsou, to je jedna velká revoluce v podstatě, jo. Oni mají toho urana fantastickým způsobem, jako, to je opravdu ta uran, jo, jako, par excellence bych řekl jako na téhle planetě. A právě ta komuna pařížská byla zajímavá tím, že oni podle mě, jo, neměli tolik času, aby obrátili tu energii v ten teror. Proto oni na nich neleží tenhle ten typ krve, jo, že by oni vlastně jako začali požírat, jako se obracet jako proti svým vlastním lidem. A oni potom, že jo, se říká, že se stahli právě k tomu hřbitovu Perla 6 a těch pár, který teda přežilo ten poslední boj, byli popravený u té zdi. A vždycky mi tady můj kamarád říká, vždycky tě tam vidím prostě. Vždycky tě tam vidím, jak tam stojíš u té zdi. A takže si myslím, že karmicky tam bude jako toto, jo, že tam bude tady to nějakým způsobem zapsáno. A i to, že jakoby, říkám, pro mě Francouzi, to nejlepší z nich je ta uronická energie, která vlastně jako nenechá věci tak, jak jsou a má ohromný cit pro právě pro tu spravedlnost a pro ten liberalismus, jo, že to není jako prázdná fráze. Mi říkal teďka, zrovna tenhle ten kamarád. A uran ten vládne, promiň, že ti do toho skočím, ten vodnáři? Já myslím, že jo. A speciálně bych řekl, že nejzajímavější aspekt urana je to, čemu říkali gnostikové Abraxas. A on byl vlastně spojovaný s kohoutem, s obrazem kohouta. Proto vlastně ten galský kohout je tam tak jako silně, silně dominantní, tak jako my máme toho lva, že jako to srdce vlastně. Tak oni mají toho kohouta. A řekněme, že, abych to řekl co nejjednodušším způsobem, existuje to, čemu věříme, že je zdroj existence, a tomu říkali gnostikové pléroma. A myslejí tím nejzazší nerozlišenost, což je ve světě rozlišenosti těžký si představovat, ale jakoby, já si to představuji třeba jako právě vodu, nebo mlhu, nebo třeba písek, jo, nebo modrý nebe, na kterým není nic vlastně. Jo. Říkal ten Číňan, celý den jsem hleděl do nebe, na nebi bylo jen nebe. Jo, tak to je to pléroma vlastně, jo, ta nejzazší nerozlišenost. A teprve z ní se postupnými kroky rozlišovacími dostaneme až do našeho světa, který je teda naopak ta nejzazší rozlišenost. A říká se, že první božstvo, který se už jako malinko vyděluje z toho pléromatu, je teda ten Abraxas, tedy kohout. A mě to, jak se někdy stane, že ti někdo prostě pomůže pochopit takový jako věci. Jo. Já jsem to jednou se o tomhle tom bavil s kamarádem a on je jako schizofrenicky laděnej. A oni mají jiný vnímání, tyhle ty lidi. Jo. A on řekl, no kohout, ten, kdo je první vzhůru. Jo. On budí ty spáče. Protože on je první vzhůru prostě, jo. A to je ta energie, kterou ty Francouzi v sobě mají, jo. Jako pro mě tohle je to, co jakoby je na nich nejzajímavější, protože oni jsou vždycky první vzhůru, jako první jako řeknou moment, jako pozor, jako. Jo, jako všichni ostatní tak v klidu jako jedou v nějakém takovém programu a Francouz, tak to ne. A tomuhle mýmu kamarádovi právě, on mluví skvěle francouzsky, protože se narodil vlastně někde, on vyrůstal na poušti v Alžíru, tam, kde se vlastně mluví francouzsky, takže on mluví česky i francouzsky stejně. Jo. To je super. Kvůli tomu se oni s ním baví, že? Protože oni jako ho berou za svýho. Oni jsou v tomhle docela takový, to zase u nich úplně nemiluju. No. Ale jel taxikem, říkal, že na letiště, když ve 4 mu letělo letadlo, tak on musel v 6 ráno si objednávat taxíka, protože samozřejmě tam byly nějaké stávky. A jede s tím taxikářem a taxikář mu říká, vy si o nás určitě myslíte, že jsme pitomci. Protože nejezdí autobusy, nejezdí metro,
Paříž je totálně zasekaná, že jo. Ale říkal, my sledujeme, co ty lidi tam nahoře dělají. My to bedlivě sledujeme. A když udělají něco a my tam cítíme prostě nějakou špínu, okamžitě stávkujeme. A my už jsme dosáhli toho, že oni už když vymýšlejí tu svinárnu, tak s tímhle musí počítat. A to je, říkám, tohle je podle mě ta energie, jo, kterou na nich mám jako nesmírně rád. A je dost možný, že něco tam mám tohoto typu jaksi podobného. Ale ten důvod, proč se mi říká Pierre Lachaise, je vlastně jako, já mám na to, mám dvě odpovědi, jo. Jedna je taková jako vtipná, jakoby, že jsem měl nějakou dívku a ona byla velmi spokojená a chtěla mi říct, Pierre Lachaise, a řekla Pierre Lachaise. A to je odpověď, kterou používám, když s tím chci být jako rychle hotovej. Prostě, jo. Když a to je podle skutečných událostí? Jak říkám, to je taková výhybka. Jo. Ale ve skutečnosti to bylo tak, že moje první holka, se kterou mimochodem žijeme dodnes, asi s 23 letou přestávkou teda, jo. Ale... Počkej, jakože ještě ti do toho skočím, že jste se k sobě... My jsme se k sobě vrátili, zase, no, jako po mnoha a mnoha letech a myslím, že nám to spolu docela jako... My jsme vlastně po těch letech si řekli, já jsem jí řekl, hele, já jsem nic lepšího vlastně nepotkal v životě a ona půl roku asi o tom přemýšlela a pak řekla, já to mám vlastně taky tak. Ženský si to musí víc uvážit, jako jo. No a když jsme se tehdy seznámili, tak ona chodila na střední a měla spolužečku. A pro ní to byla taková jako silná osobnost a ona vždycky mě o ní vyprávěla, co ta machajda tamhle a co zase ona řekla, neřekla, udělala. A zase jí vyprávěla o mě, takže já, když jsem se po roce s touhletou machajdou poprvé potkal, tak můj pocit byl, že ji znám, ačkoliv ji vidím poprvé. A říkal jsem jí, hele, u nás to bylo vždycky tak, že ty seš pro mě v podstatě příbuzná a já ti budu říkat teta. Že my vždycky jsme, rodinným přátelům se říkalo teta nebo strejda prostě, jo. Takže ty seš pro mě teta. A ona říkala, no a jak mám říkat já tobě? A jsem říkal, vůbec nevím, jak mě to napadlo, říkám jí, a třeba Pierre. A ona říkala, Pierre Lachaise. No. A to já jsem nevěděl, že existuje nějaký Pierre Lachaise v nějaký Paříži prostě, jo. Ale říkal jsem, rovnou jsem jí řekl, a budu to psát česky. Aby si někdo nemyslel, že si hrajou na nějakýho Francouze právě, ale je to úplně jedno. Pierre, no každopádně je to ale krásný, je to znělý, je to takový opravdu francouzský Pierre Lachaise, jako hezky se to... Je to pravda, že je v tom jako hudba, že jo, je v tom vlastně nějaký druh jako energie, no. A pro tebe, ty tím, já mám pocit, tak ty seš takový jako multižánrový, ty seš takový, že, taky taková jako nabitá osobnost všemi možnými talenty a vlastně se jako sebe realizuje, že v mnoha různých oblastech, které se ale vlastně jako propojují, které vlastně jako jsou jedna rodina. Tak já si myslím k tobě, že nic lepšího. Petr hezké, ale... Pierre Lachaise, no. Víš, jak já tomu říkám, že vlastně jako je to ten hřbitov těch talentů právě, protože oni tam mají ty svoje talenty, že jo? Jako my máme ten Slavín, tuším, že jo? Tak oni tam mají ten Pierre Lachaise, tam ty talenty jsou pohřbený. Tak jsem si říkal, že, jako, že se je pokouším exhumovat. Pierre, co bys ještě třeba poslal takové přání, nebo řekněme nějakou myšlenku nakonec takhle našim divačkám, divákům, cokoliv, co tě napadne. Nemusíš také nic, samozřejmě. Já myslím, že fakt je dobrý víc a víc si uvědomovat, že svůj život a svou existenci opravdu tvoříme. A že to jediné, za co ve skutečnosti můžeme nést zodpovědnost, je stav naší mysli, stav naší duše, té vody, kterou v sobě neseme, to, jakým způsobem ji harmonizujeme. A dneska furt slyším od lidí, támhle tohleto, roušky, Afrika, a prostě. A já už jsem vlastně dospěl tak daleko, že vždycky říkám, já se starám o svoje čtvereční 2 metry. Za ně přebírám zodpovědnost, tomu věnuju plnou pozornost a skutečně
zjišťuju, že to není žádná samozřejmost a že to je docela slušná kláda. Takže přátelé, pečujme každý z nás o své 2 čtvereční metry a pokud to budeme dělat, tak máme budoucnost fakt krásnou. Tak se s každým tím člověkem to teritorium rozšiřuje, viď? Přesně. A to světlo bude, to světlo nemusí být oslnivý, ale bude vřelý, bude přátelský a vstoupíš do prostoru a ucítíš laskavost. A když už člověk může být laskavý, tak to už má poměrně dost toho jako vyřešeno. Protože to právě chápe, o čem jsme mluvili, že v tom druhém člověku přichází vesmír a přichází ohromný dár, inspirace prostě a duše. Já ti ale nesmírně děkuju za naše dnešní povídání a budu moc ráda, pokud někdy v budoucnu ještě přijmeš mé pozvání sem, protože opět tady cítím tu velkou propojenost. Prostě ty duše si mají co říct, mají co sdělit. Moc ti děkuju. Já děkuju. Děkujeme si navzájem, protože toho není nikdy dost. Milé divačky, milí diváci, moc vám děkujeme za vaši pozornost. A případně třeba se budu těšit s Pierrem a s vámi zase někdy příště na setkání, na rozhovor 2, třeba i více duší. Moc vám děkujeme. Také děkuji a mějte se krásně. Naschledanou. Pierre, můžu tě obejmout? Ano. Moc ti děkuji. Taky děkuji. Děkuji za vaše finanční dary, díky kterým mohu natáčet tyto rozhovory.